Exitra! Plnou nádrž, šéfe. Hele, mám navíc nějaký lístky na benzín, jestli je chcete, můžete je mít za lacino. Jo, jasně, to beru. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně, bude to naše malý tajemství. To by mělo být. Přijďte zas. Večer. Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Naschle. Sledujeme pachatele nehody. Rozumím. Hele, nechcete koupit nějaký lístky na benzín? Jasně. Kde jste je sehnal? I když já to radši ani nechci vědět. Chytrej chlap. Tak jo, dejte mi peníze. Jo, tady. Doufám, že z toho nebude nějaký průser. Nebude, když o tom budete držet hubu. Dobrej. Hele, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně, jen si to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem s tím. Dobrej. Thank you.
Hele, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně, jen si to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem s tím. Dobrý večer. Plnou nádrž, prosím. Jasně. Fajn, už to skoro je, šéfe. Za chvilku budete moc odjet. Tady máte. Děkuju. Vaše peníze vždycky rád uvidím. Ale mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Fajn, to byla dobrej. Poslední. Aspoň nějaký prachy jsem dostal. Měl bych se vrátit, čo?
Nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. A hele, koho to sem čerti nesou? A kde jsi zakrabil? Válel ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout? Kafe. Ale až se o tom dozví Oberto, tak bude kurva veselé. To mi věř. Hele,
Prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. Pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za chvíli. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělí. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuje. Poslouchejte, šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problém. Joe, vysvětlím to. Klenotnictví je v nákupním středisku uprostřed města. V noci tam nejsou žádní hlídači, takže stačí vypláčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mě říká chlap, co nevyměnění žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně do holaku. Jen musíme počkat, až se setmí. Tak co, jak to šlo v přístavu? Myslíš s Derekem? Jo, to je frajer, co? Dal ti práci? Jo, zpracoval jsem pár chlápků, ale byla to jenom drobnost. Vodí rád ty chudáky z doku, stejně tak jako předtím jeho tátu. Nemusel si to udělat, přece tě nenutil pracovat pro něj, ne? On ne, ale moje máma. Přestaň kňučet a Dereka se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělňase. Si neviděl červenou. By the light of the silvery moon, I want a spoon to my honey I'll croon. Love's tooth will bring love's dream, we'll be cuddling soon. By the silvery Radio News. I'm Lowell Harris. Manila in the Philippines. United States troops fighting alongside local guerrilla forces have begun taking back the Pacific nation's capital from its Japanese captors. U.S. forces have completely encircled the sprawling city and are now facing a Japanese occupation force estimated to be 20,000 strong. Early reports have already indicated that this could be one of the bloodiest battles yet seen in the Pacific. More on this story as the information comes in and, hopefully, Japanese are pushed out of Manila. For Press Radio News, I'm Lowell Harris. Právě si projel na červené. Thank you.
want to be on the front lines of decency and all that is good. Make sure to stop by your Army recruiting station today. Remember, you can make a difference. Say, boy, don't you harm that bird. Don't you dare to try. Start releasing that chicken or you'll get a licking. That chick's too young to fry. Hey, boy, better take my word. Here's the reason why. Gotta feed her steady till she gets ready. That chick's too young to fry. Take her back in the barnyard. Then let her go, just turn her loose. Way out there in the barnyard, where she'll grow up for better use. Hey, boy, there will come a time, someday by and by, she'll be ready for frying. So stop your crying, that chick's too young to fry. Co to sakra je? Hojte, chlapi, policajti tady budou každou chvíli. Spakejte! Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je? Ty šílenej magore, co tady kurva děláš? Perbro, ty hovado, co tady děláš, zbrde? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Vypadni tu z jochu, tohle je náš kšeft. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří Brianu O'Neillovi. Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekrad, že jo? Místo toho bych to tady zapálil. Černý hrdka, 1031 z Westside, opakuju, vloupání 1031. Tady už 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajti. Ah, kurva, byliš mi prděl. Kurva, jsme vypadli. Kurva, musíme rychle vypadnout. Já se sakra čekáte? Do nich, chlapi! Brane, a co poliši? Prde, poliši! Tak musíme vypadnout. Já se snažím. Dobře ti, policajti. Hej, Vito, otevřel jsem to, pojď!
záda, já otevřu ty zasraný dveře. Nepouštěj ke mně ty hajzly. Už to skoro má. Strž je ještě chvilku. No taky svině, otevři se. Mám to, mizíme, Vito, pojď. Stát, policie, nemáte kam utéct. Kurva! Ale slepá ulička. Musíme jít tudy, je to naše jediná naděje. No tak vy to pohni prdelí! Zbláznil ses, je to tady samej led. Jednou uklouzneme je po nás. Nemáme na výběr. Já do basy nepůjdu. Pohni sem! Čekáš, kurva, na písemný pozvání? Tamhle, střílejte! Pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Tam zmizeli. Museli jít, kudy se vřadte. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. Tudy, tak bysme se měli dostat... My killers will not take no for an answer.